4. díl. Minisérie. Retardovaný Máťa na trampolíně. Nově v kinech. Ne, my pokračujeme. Já. Co? Já odříkám pozor. On mě podrazil. No. Já to lidi nemůžu pardon. No vůbec. Máťo, já jsem tady hlavní youtuber. No, to možná bych Ne ty. No tak tady ten díl asi bude poslední. A my ukončíme. Ano, my jsme tady